Zdravím všechny u novýho videa, dneska se společně podíváme na další díl od Life of Luxury. Tentokrát s názvem Nemělo by mu být povoleno mít dceru. Pro tuhle epizodu jsme obdrželi e-mail od holčiny jménem Chloe, její 18 let a bydlí sama doma, nebo sama, teď úplně nechápu. Každopádně okolo je les a bydlí teda s bráchou a právě tačkou, takže je divný, že nějak říkal sama. Posledních pár týdnů se vyloženě probouzí k nějakému křiku, který pochází z jejího baráku. A nechápe, odkud to přichází. Taky říkala, že když se ptá na to svého taťky, tak se fakt jako rozčílí a poslám tohle video jako důkaz. Little Daisy Doodle si zpívá. Ježiši, co to? Proč je pod tou postelí? A že se tam dneska vydají? Nedělejte to, kluci. Dobře, takže teď jsou na cestě. Jak se cítíš, Chestre, ohledně toho? Říká, že se mu tam nechce, že zase se připadá divně, že tam jedou. Že ten táta, jak je naštvaný, tak jako očividně nás tam nebude chtít. Co ti myslíš? Vypadá to, že je to hodně uprostřed lesa, ten barák. Co když tam nebudeme mít žádný signál? Zatím je všechno v pohodě. Teď se musíme jako zaměřit na to, co dělá ty zvuky. OK. Dobře lidi, jak se dneska máte? Já se mám celkem dobře, jsem trošku unavená, ale mám se dobře, takže mi napište dolů do komentářů, jak se máte vy. Vždycky se vás na to ptám a zajímá mě to, takže pište. Myslím si, že je to tady. OK. Vypadá to ještě víc creepy, než jsem si myslel. Tady chceš zůstat? Jo. Jdeme si potkat s Chloe, jo? OK, jdeme na to. Jsem zvědavá zase na Chloe reakci. Chloe, ukaž se nám. Je 10:41 večer. OK. Chloe. Kde pak seš? Chloe neodpovídá. Chloe udělala pápa a už baráku není. Hele, je tam. Možná. Nebo otevře ten její brácha. Ne, otevírá Chloe. Ahoj Chloe. Jseš Chloe? Jo, jo, to jsem. Můžeme jít dovnitř a promluvit si? Jo, to je v pohodě. Klasicky neměla úplně nejlepší reakci, ale to jí odpustíme. Vypadá jako vyděšeně. Jo, takže tady. OK. Už je tam ten táta. Ježiši, fuj. Ten se objevil hodně brzo. Ona se usmívá jenom. Jsi táta? Ahoj, jsi táta? Vy jste kamarádi mojí dcery? Jo, jo, jsme. Oh, je hodná holka. Na rozdíl od jejího bráchy. Dobře, kde je její brácha? To právě ten tam vůbec vidět nebyl zatím. Teď ti půjdeš zpátky do pokoje? A on jenom. OK. Ježiši Maria. Ten vypadá hrozně teda. A tady tohle je jejich podle mě nejdelší zatím epizoda, jo? Takže co bude, co se tam bude dít. Děkujeme, že jsme s tím mohli s tebou sednout, děkuju. Můžeš nám říct víc, co se děje? Jo, takže večer, většinou, když se snažím spát, tak začínám slýchávat takový divný zvuky. Prvních. Slyšíš, jaký fňukání? Potom škrabání, nějaký žvejkání, jak kdyby někdo něco loupal? Ježiši Maria. Kámo, cože? Dobře, tvůj táta právě něco zmínil o ohledně tvýho bráchy, co to je? Neměla bych o tom mluvit. Jo, takže děje se něco svým tátou? Proč je najednou divná? Proč jsi najednou divná? Ona se usmívala, jako když vyšel. A ona prostě, víte, proč je jako super? On říká, nebo něco v tom smyslu. On říká, že jsem nejlepší holčička na světě. A proto si je zavolala, jo? Proto si je zavolala, dobře. Okay, přesně moje reakce. Ale fakt se o něj bojím, protože ho vyhodil z práce a byl teď je fakt jako v depresi. Co měl za práci? Pracoval pro nějakou lékařskou společnost jako chirurg? Ne, nechceme chirurgy tady. To nezní dobře.
Myslíš si, že kvůli tomu je v depresi? Jo, a řekl mi, že i náš pes utek a je fakt smutný. Dobře. Slyším, jak brečí ve sklepě, cítím se fakt špatně, že tam jako křičí i. Vypadá to, že jsi fakt jako hodná dcera a záleží ti na něm. Jo, nebyl svůj. Vidím, jakože fakt trpí. Kámo, co? Podíváme se do sklepa. Chester. Jo, můžeme se tam podívat jako okolo tvýho nebo baráku a do sklepa? Jo, to je v pohodě. Dobře, jdeme. OK, let's go. Jdeme si to hezky projít. Co na nás vykoukne asi? Možná ten brácha. Uděláte kuk. Kámo, viděl z toho chlapa? Co s ním bylo? Huh? To mluvíš v ohledně jejího táty? Vůbec nevypadal blbě, co? Mm-hmm. Vypadal ten chlap normálně? Tobě jako? No jako, že vypadal zvláštně, ale právě teď ztratil práci. A proč by kvůli tomu vypadal creepy? A on říká, že slyší jako divný zvuky. Tak se prostě budeme soustředit na to, že dáme do sklepa třeba tu kameru a tak dále. OK. Myslím si, že jsou tady jako dveře do sklepa. Se divím, že je takhle rychle našli spíš. No tak asi to není úplně těžký je najít, ale kdybyste tam vyznali, no. Tam má nůžky? Jde dolů. On jenom pár krok, OK. Trošku se možná bojím nakonec. Nějaký lepidlo, pojď kámo. Co je tohle za věci? To máš vždycky. Hodně z vás mi třeba taky psalo, že to pořád asi stejný ten barák. Jako může dost pravděpodobně využije pořád podobný prostory. Jsou tady, je tady místnost nějaká. Cože? Kámo, co je to za místo? To je nechutný. On tady asi spí? Nebo myslíš si, že tady spí? Fakt nevím. Co je tohle za věci? Kamera, ježiši, tam nastavil kameru. Parkr jenom. Dobrý, v pohodě, všechno je v pohodě, nastavím si tady kamerku. Proč tam má jména? Chloe! Kámo, je tady další místnost. On tam má pro ní obojek. On chce z ní udělat psa nebo co, jako, nevím. Jako, nevím, co je tady vzadu. Počkej. Kámo, co? Proč tady všechno tady tohle má? Nevím, kámo, je chirurg, ne? Tak možná jeho starý věci. Jo, jasně, určitě se bude brát domů. Co to je? Tady taky dáme kameru, jo? Tam byl burger. Bůh ví, jestli tam nemá toho bráchu, nebo takhle, dost pravděpodobně tam má toho bráchu. Kámo, co to je? Tam je někdo napojený na to, ne? Co? No určitě ten brácha, vsaď se. Vsaďte se, ne? Vsaďte se. Že tady, no prostě ukazuje, co tam je. Nech to bejt, jo? Nevím, co tohle je. Proč to... Tady má, jako dám sem kameru a prostě jdeme pryč, protože jako to, jak to pípá, je strašně zvláštní, to je jedno. Slyšel jsi to, myslím si, že Chloe právě křičila. Slyšíš to? No jako křičela určitě, ale já nestíhám překládat lidi, ono jak je to dlouhý, tak to nechci moc stopovat. Zkontroluju to tady. Ježíš, tále dejcha. Parkre? Pojď sem. Omluvte nás, ale slyšeli jsme právě teď křík, tak jsme jako šli nahoru, asi tohleto. A on, stalo se něco? Moje, ježíši, moje děťátko, nebo moje dítě s váma nemůže si hrát, kluci. Je nemocná. Co to říká? Nevím. Jako kdybych tam neměla ty titulky, tak nevím, že tohle říká. Tak jo, jdeme do jejího pokoje. Co se právě teď děje? Začíná to zajímavě, trošku zase jinak.
Jdeme ji zkontrolovat. Chloe? Jsem to opakovala, tohle si vám nebudu úplně překládat nebo nějak jako říkat znova. A jo? Fakt jí něco je? Proč se tak dívá zvláštně? To se mi nelíbí, Chloe. Ahoj, Chloe. Are you okay? Seš v pohodě? Jo, jsem v pohodě. Co jí udělal, nebo co jí je? Slyšeli jsme tě křičet, co se stalo. Nevím, můj tatínek říká, že jsem nemocná. Tohle to není normální, zeptej si jí, co... Jako čestře, ona tě asi slyší, ale prý se má zeptat, co jí udělal. Jo, Chloe, takže když jsme byli dole ve sklepě, slyšeli jsme, že jsi křičela, stalo se něco mezi tebou a tvým taťkou? Musíš nám to říct. Ne. Jsem v pohodě. Proč ho furt kreje? Potřebuji se jenom prospat. A potom se budu cítit líp. Můj táta mi přines čaj. Tam je v tom i moucha dokonce, ježiši. Nevím, nemyslím si, že by si tohle měla pít. Nekecej, Parker. Fakt nevypadáš v pohodě. Myslím, že bychom tě měli vzít k doktorovi. Jako teď hned. Ne. Budu v pohodě. Nechci tady nechat svýho taťku samotného. OK. Opravdu mě potřebuje. Jasně. Je v pohodě, když ti tady dáme kameru. Jo, je to v pohodě. Tak mi dej jenom chvilku. Ježi, on drží to Chloe. Chloe? What did you say the name of your dog was? Jak jsi říkala, že se jmenoval ten tvůj pes? Jmenovala se Pepper, proč? Okay, takže... Co to bylo za zvuky, to nevydával Chester, ne? Jakože tam dali teda tu kameru a jakmile se probudíme zítra, tak se podíváme na ten záznam, okay. Dobrou noc, Chloe. Dobrou. Asi jo, asi Chester vydává ty zvuky, teď když přemýšlím, zavře dveře. No. Co se to sakra děje? Kámo, já fakt nevím. Slyšeli jsme, že křičela a potom nám její táta řekne, že je nemocná? Fakt se tady děje něco hodně špatného. Já vím. Musíme fakt získat dneska ten záznam. A on, komu záleží na nějakém záznamu? Říkala, že její pes se jmenoval Pepper. Víš, co to znamená? Kámo, co? Že jenom počkej, až ten táta odejde zase z jeho pokoje a aby tam mohl dát kameru. Kámo, vážně? Pojď. Nazdar. Už o ty jazyk tam nejčíhaj. Pojď, jdem to zkontrolovat, OK. Jdeme dovnitř. Že tady smrdí. Klasicky. Zase tam má už nějaký zbytky nebo něco, ne? Ježiš, nějaký vozíček? Nebo co to bylo vlastně, já teď nevím. Nebo byl to asi vozík, já nevím, něco tam bylo. Co to je tohleto? Taký starý počítač. Však oblepenej. Ježiši, je na nějakým dark webu, ne? Proč mu šáháš na věci, počkej. Jo, to je dark web určitě. OK, no. Je to Chloe? Čestré, na co se díváš? Na tyhle ty fotky, co tady jsou. Co to sakra je? To je nechutný. Rej, můžeš se dívat na tyhle ty věci sám, jako ve svém volném čase. A on teď už tady bylo, to není moje. Už jsem... Můj Parker mu nevěří, jakoby, okej. Okay. Už tam dal kameru, tak jako to můžou odejít. Ty jsou ve svém pokoji.
Můžeš nechat ten mobil na 2 sekundy, potřebuji se s tebou promluvit. Jo, co se děje? Něco se... Říká, něco se stalo Chloe a ten táta by tam neměl být všechny věci v tom sklepě. Něco se děje špatného. Že tam dali ty kamery všude. Že to ráno uvidí, že co se tam všechno děje. Říká, proč ti záleží jenom na nějakých záběrech, jako já se tady necítím dobře, abych tady spal. Proč ty mi chceš pomoct? Tady tohle nechci říct s tím, ale on už chce jít teda spát a že už se o tom nechce bavit párkrát. Ježiši Maria. Já má jakou skvrnu a on, musíš to ignorovat. Otoč si aspoň ten polštář, čestře, ne, nespí na tom, Bůh ví, co to je. Šli jsme spát. Každopádně dneska zdravím Zuzku za to, že má zaplý mé notifikace, moc si za to děkuju a pokud chceš, že ty, abych tě příště videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Dobře, tak už všichni spí, dost pravděpodobně, nebo nevím, jestli všichni úplně. To je tam chudák vyplá, sklep. Proč má zase ty dlouhý ruce, nebo nohy pomalu to vypadá jak, ale spí. Spí? Táta spí. Tak už nespí. Najednou se probudil. A noční můra začíná. To bude teprve noční můra. To, co se jim zdá teď, to určitě není, ale tohle to bude. Kdy si psá na počítači asi s kámošema, anebo tam jde postovat ty fotky Chloe, tyjo. Jsi v pohodě? To... Vypadá teď trošku jinak, nevypadá, nemá nějakou jinou teď hlavu mi přijde? Nebo jinou masku v uvozovkách, předtím mi přišel trošku jinačí. Je to fakt vypadá, jak kdyby tu masku měl. A bere si počítač do sklepa, asi nebo kam, nebo já nevím, ne. Jen uklízí, aha. Tak je po počítači. Chloe probudil, protože má tyjo nějaký, já nevím, záškuby. Nepij tu vodu, mě říkali nepij tu vodu, oni měli vylejt. Kuk. Je ticho, no, nic se neděje teď. No, jasný, ona to vypila a už bude mít teď nějaký záchvaty, pane bože. Jsou 3 hodiny ráno, 3:43. Stačilo to, že jí dal tu vodu a je hotovo. Co se stalo? Neříkej, že ne, už si pro ní jede s vozíčkem, ježiši. A doufám, že jako není mrtvá, doufám, že jako je naživu, že jenom jí to nějak vyplo. Ten věděl, on věděl, že se jenom počká, že ona se napije a bude to v pohodě. Už jí veze. Žež tyhle ty záškuby vaše hnusný, fuj. Už jí tam veze. Ale hele, už se probudila, nechce. Ježiši, a ten neprobudí? Ježíš, co dělá, on se objevil z ničeho nic. A máte po kameře, hoši. To jako on je celkem asi chytrý v tomhle tom, že tu kameru vidí. Natáčíš mě, jo, takže právě jsme se probudili. Jak jsi spal, Chestre? Co tě to zajímá? OK. Můžeš jít probudit Chloe, já připravím ty záběry, aby jsme se na ně mohli podívat společně. Je 6 hodin ráno teda. Půjdu teď probudit Chloe. Chloe? Chloe? Chloe už není. Nebo možná ještě je, doufám, že žije a je v tom sklepě. O můj bože. nevím, kde je, kam šla. Jdu to říct Parkerovi. Chudák, Chester. Parker, byl jsem v jejím pokojem a není tam, co? Říkal jsem ti to, že její táta dělá něco hroznýho, musíme odsaď vypadnout a on buď v pohodě, určitě tady někde je. Že se jde podívat na ten záznam a jestli chci se taky podívat, tak pojď se mnou. No a teď to uvidíte, Parker, no.
let's look at this footage from last night. Tak se jdou na to podívat. Okay, so looks like your dad was on his computer last night. Vypadá to, že byl na počítači. No jasně, takhle ručičky měl, ale jo. What? There's something wrong. Cože? Něco s ní je? Dude, I don't like this. Kámo, tohle se mi nelíbí. Její táta ji vzal do sklepa. Nevím teď, v jaký části se mi vypla kamera. Doufám, že to nebylo, když jsem zrovna něco říkala. Každopádně prostě táta její vzal teda do toho sklepa, říkali. A já jsem chtěla jenom říct, že mi přijde zvláštní, že mají ten záznam z toho sklepa, když jim tu kameru rozbil a oni tam pro ní nebyli. Ale dobře, to je taká jenom maličkost. Ne, je pozdě, musíme jet pryč. Můžeš jít se mnou do toho sklepa? Že se nejdřív podívají do jeho pokoje, jestli je něco na tom počítači a potom asi půjdou do toho sklepa, nebo já nevím. Ježíši, už bych to nechala, hoši. Jo, že on zrovna se někam odešel, tak tam půjdou. Pořád to tady smrdí. Tak co chceš dělat? Počkej. No, počítač už tam není, no. Co je tohle, sakra? Ježiši, to máme být my, proč je u mě, nebo ve mně nějaká díra tam. Dívej se na to. Rozbil si svoje věci. Říkal jsem ti, že se nemáš dívat na ty věci na jeho počítače, a on, to jsem nedělal já. Viděl jsi, co namaloval? Jo, tak jdou se podívat do toho sklepa, aby našli Chloe. Nechci sem dát další kameru? Nemyslím si, že ji viděl tu ze včerejška a že se budou podívat na Chloe. No, nebude to asi nic dobrýho. Tak pojď, jdeme se podívat, jestli tam je. Pojď. Ono jako už samo o sobě chodit do nějakého sklepa, natož takhle creepy sklepa, není moc příjemný. Chloe, jsi tady dole? To se mi nelíbí. Že kouká pod postel prostě. Neměli bychom tady být, hele už to snět, to říkám já jo, ale že jsem z toho všimla, že podívej se ještě tam. Co? Co se tady sakra stalo? Že všechny použil ty svoje věcičky, co tam má. Uklidni se, ještě nic nevíme. Viděli jsme jenom, že jí jsem vzal. O můj bože, proč to pořád nechápeš? Něco se tady děje hroznýho. Co chceš dělat? Jo, že tam asi něco schovává. Tak se podíváme. Okej, okay. Je to zamčený, musíme to otevřít. Je to zamčený, co chceš, abych dělal? Chloe se ztratila, že se musí podívat, co tam je. Očividně tady není a on úplně, ne, musíme ji najít a on... Prý ještě jednu noc tam budou a uvidí, aby zjistili, co se tam děje. Co děláš? Co ty děláš? Já se snažím si odpočívat. No. Že ten táta ví, že natáčí, že viděli jsme, co je v tom sklepě a takhle nejsme tady v bezpečí. Jestli chceme zjistit, kam jí vzal, budeme ho muset znova natočit. Ale proč? Nemyslím si, že jim můžeme pomoct a ani by asi na tom nezáleží. O čem to mluvíš? Jo, aha, jakože jemu, Parkerovi na tom nezáleží. Já myslím, že Chester říká, že mu na tom nezáleží. A on, protože chceš jenom natáčet. What? Aha, takže prostě jenom, že pořád ho kritizuje nějak a že koukal do mobilu jenom z toho důvodu, že se snažil jim najít nějaký terapeuty. To je fakt směšný. Co by to asi udělalo? Aspoň se nějak snažím. Můžeme jít zase spát? Říká, nebuď takovej.
Takže je ještě horší než, že ještě fuj, hnusnější, mokřejší než den předtím. Ježíš, fuj, to vypadá hnusně. Pane bože, tohle je hodně dlouhý příběh, ale stejně to nakonec podle mě nedopadne úplně dobře. Druhá noc. Teď dali kameru takhle, ok. Chloe tam není. Táto zase spí v klidu, nebo leží tak divně. A teď už uviděl kameru, ne? Určitě uviděl kameru, seďte se. Nebo ne, ještě ne asi. Teď určitě půjde po nich. Už se je tam zase kreslí. A nedali jim tam žádný pití, ale tak oni asi by nebyli tak hloupí, aby ho vypili, no. Tak to jsem zvědá, jak je dostane teď. Pozor. Zrychluje se tam... tep. Nebo je to nějak napojený na něj? Ne, někdo se snaží dostat odtamtud pryč. Aha, plot twist celkem. Aha. To vypadá, jako kdyby ten člověk umřel, ale snad ne. Kdo to sakra je? Co to je? Ježišmarja. To nevypadalo jako ta Chloe. A toho bráchu jsme neviděli, takže možná je to ten brácha. Ježiši. Možná jo. Ježiš, proč to vypadá jak pes? Fuj. To ne, to je hnusný. To je fakt hnusný. 3 hodiny ráno. Někdo brečí. Parker, kámo, probuď se, slyšíš to? Co to je? Nevím, musíme odsaď pryč. Že to může být Chloe, pojď. No, myslím si, že je to dobrý nápad. Já taky ne. Budkej to přichází. Podívám se sem. Myslím, že to jde ze zdola. A proč tam jdeš sám, Chestere? Nenou jsi život vážnej? Parker? Proč jste se rozdělili? To je to nejhorší, co můžete udělat. Nice. Teď si řekne, ty jsi Zuru! Pane, co se děje? Pane, ať z něj sleze. Ježiši, jdi pomoct Parkerovi. Ne? OK, nechal ho, nebo zdrhnul mu. Kde seš, Chestere? Co je to tady? Už je u toho. Co to je? Ten brácha, ne? Halo? Co tam je? Chloe? To není Chloe. Chestere. Aby spíš Chestrově se teď něco nestalo. Tati? Ne, tak fakt je to asi Chloe, jakoby přeměněná, ale asi jo. Jseš to ty, tati? Její táta se mě snažil teď napadnout, co děláš? Něco tady je. Nedotýkej se toho, vypadá to, že je to nemocný. Musíme odsaď jít pryč. To jste asi neměl říkat. Čestrek. Asi jak to řekli, že chtějí pryč, tak... oknem? Ježíš, to ne, to nedělejte, to je hrozný. Jo, takhle rychle byste se odtamtud fakt nedostali. Moje noha. Kde to jsme? Kde naše auto? Co to sakra bylo? Vzal by to botu. Musíme najít auto. Co se to sakra teď stalo?
Jo, jasně, než naše to auto, že tam nějak chodili. Nemáme pořád ponětí, co nás to napadlo a už jsme od Chloe nikdy neslyšeli. Dobře, to bylo náročný, bych až řekla. Každopádně hodně dlouhá epizoda, za mě klasicky dobře udělaný. Už se těch jumpscarů nelekám tak, jako předtím. Každopádně podle mě už jsem celkem vycvičená, ale nechutný to bylo, jako vždycky. Pořád to nějak udržou na stejné kvalitě, takže za mě dobrý. Pokud se vám video líbilo a budete chtít pokračování, tak se mojte like, odebírejte, pokud ještě nemáte odběr. A já se nás budu těšit zase příště.